Je to obrovský nešvar tady v České kotlině, že se zouváme, že zouváme návštěvy, že dáma v šatech a v kostýmku tam cupitá bosa, chlap v obleku přijde na návštěvu, pan ředitel, a pak tam stojí v ponožkách, nebo mu dáme nějaké ty svoje staré pantofle, někteří ještě měli z vojny, jo, za mých mladých let takový s těma utrhanýma přeskama, tak to tam ještě jako takhle návštěvě, doufejme, že mají stejnou plíseň, jako jsem měl tehdy já. Nicméně jsem-li makléř, přicházím a dělám ten náznak. To znamená, že říkám, já se zuju. Jo? A ty je to takové demonstrativní, jako, že jsem ochoten. A pokud ten člověk nic neříká, říká ano, já vám tady můžu nabídnout pantofle, my už je tady léta nenosíme, už tak drží pohromadě, můžu vám je půjčit. Jo, pokud to bude solidní klient, tak řekne, ne, prosím vás, nezovejte se, tak my tady luxujeme občas, že jo. A když přichází návštěva, tak my počítáme s tím, že po návštěvě budeme muset umít nádobí vyluxovat, jo, a tak něco uklidit a tak. To je prazvláštní teda, já si jenom představuji, jak někoho zvu k sobě domů, tu návštěvu, a oni tam opravdu všichni šlapou v těch botech, pro mě je to nepřirozené, čili jsem typický Čech. Počkejte, a bydlíte někde na okraji Oraniště v období dešťů? No to ne. No tak, jak jsme tady, máme boty. A tady už prošlo lidí a je tady něco mimořádného? Ne. Je to opravdu česká pověra.